Tento podcast zmiňuje téma poruch příjmu potravy, problémů s jídlem, přehnané cvičení a tak dále. Jestli je to něco, co se vás dotýká a mohlo by to ve vás vyvolat další problémy, prosím vypněte tento podcast. Tenhle podcast má sloužit pouze jako vyprávění mýho příběhu a mých zkušeností a rozhodně nemá nahradit odbornou pomoc. Pamatujte, že nikdy není nic špatného na tom vyhledat odbornou pomoc a já vám určitě do popisku tohoto podcastu nebo tohohle videa nalinkuju různé odkazy na místa, kam se můžete obrátit, pokud s těmihle problémy bojujete. Takže ahoj všichni a já vás hrozně moc vítám u nový epizody mýho Do kafíšek podcastu. Zdravím i vás tady na YouTube. A dneska je to po strašně dlouhý době, jakože fakt podle mě po měsíci, možná i po delších měsíci epizoda, kterou nahrávám sama. Nemám tady žádnýho hosta, No já jsem jako měla vlastně, no čtyři hosty, tři, tři, hosty jsem měla, měla jsem tady vlastně dvakrát Nelču po sobě, pak jsem tady měla, ano to, to nebylo ve studiu, ale jednou jsem nahrávala podcast s Ladou, s mojí kosmetičkou a jednou jsem vlastně tady ve studiu nahrávala s Ajo Poneru, ten podcast o Slow Fashion, ale vlastně jako už je to fakt dlouho, co jsem nahrávala podcast sama. A původně jsem si říkala, ty měla bych si jako na posledních chvilku někoho najít, ať prostě nemluvím do větru, ale... Přijde mi, já jsem totiž, jestli mě ještě moc neznáte, nebo jste si toho zatím nevšimli, tak já jsem docela, um, docela, jako divná v tom, že já fakt věřím na vesmír, věřím na zákon přitažlivosti, nevěřím na to, že všechno, co se v našem vesmíru děje, je náhoda, já prostě nevěřím na náhody, myslím si, že všechno, co se děje, se děje z nějakého důvodu a myslím si, že nějaké věci, co se nám třeba dějí v životě, nám mají ukázat různý jako znamení, věřím hodně na znamení. A poslední dobou um, se mi po docela dlouhé době díky bohu v životě zase ukazujou nějaký znamení, který ve mně vyvolávají vzpomínky na moje problémy s jídlem. Na poruchu příjmu potravy a na všechny tyhle hnusy, kterými jsem si prošla, nebo procházela vlastně možná ještě pár měsíců zpátky, ono to vlastně ani jako asi uh, není zas tak dávno. A já jsem uh, díky bohu, to není, nemyslím to teďka tak, že mě by se vracela nějaký tyhle problémy, to <laughs> ne, to se neděje, ale spíš, že uh, vidím lidi kolem mě, uh, že se tím třeba trápí, nebo uh, různý komentáře od vás, kterými chodí zprávy. Uh, teďka nedávno, ahoj Dančo, jestli posloucháš, teďka nedávno uh, jedna vlastně slečna, která mě sleduje, Danča, se mnou dělala rozhovor do svojí Externet Essay, uh, kterou psala na téma jestli si to správně pamatuju, tak je to, jak naše jídelní návyky jako z dětství ovlivňují právě nějaký rozvoje v rozvoji poruchy příjmu potravy nebo poruchu, pří, poruchu příjmu potravy jako takovou potom v dospělosti nebo v dospívání a tak. No a jako by hodně mě tyhle ty situace donutily se si jako zamyslet nad tím jako nad sebou, nad mojí minulostí a nad těmahle věcma. A já jsem si řekla, že bych možná by mohla využít toho, že tady tenhle ten týden nemám žádný hosta a mohla bych um, otevřít tady tohle co 13. komnatu svého života a já pevně věřím a doufám naposledy, říct tady tenhle ten svůj příběh a už bych se k tomu nejradši nikdy nechtěla vracet a už bych, už doufám, že nikdy, nikdy, nikdy nebudu muset nahrávat podcast, video, cokoliv, kdy vám budu říct, tak je to tady, kdy vám budu říkat, tak je to tady zase a zase jsem do toho spadla a zase něco prostě v háji a um, já vím, já mám občas pocit, že o tom mluvím strašně často, ale potom mám zase pocit, že o tom nemluvím dost, ale já jako rozhodně za sebe nechci dělat žádnýho jako advokáta, to je asi špatný slovo, ale jako já nejsem profesionál holky a hlavně holky, vím, že s tím mají problém i kluci, takže asi holky i kluci, ale nejsem tady od toho, aby vám dával nějaký profesionální rady a pokud máte fakt jako problém, tak nejlepší, co můžete pro sebe udělat, je jít prostě za někým, kdo je profesionál. Já jediný, co já chci dělat, je, že se s vámi snažím sdílet svůj příběh a prostě inspirovat vás k tomu, abyste se nebáli to říct, nebáli jste se to přiznat, abyste pochopili, očitý věci, který spousta z nás, a bavili jsme se o tom minulý týden v podcastu s Nelčou, má zafixovaný, jako že jsou normální a jako že je normální se takhle chovat k sobě, jak si mu tělo a že je normální takhle přemýšlet, ale není to normální a je to špatný. A chtěla bych vám tady prostě ukázat, že uh, váš život může být o mnohem víc než jenom o jídle, než jenom o postavě, než jenom o hubnutí, ale že. You can do just you you can just do so much more than that and uh, and já bych vám hrozně chtěla ukázat, že to jde a že se z toho můžete dostat a chtěla bych vám takhle sdílet ten svůj příběh. Takže uh, ještě na to tady zapakuju a možná jsem to měla říct úplně na začátku tohohle podcastu a možná to tam ještě do voice voiceoveru a napíšu vám to na začátek tohohle videa. Tady tenhle ten podcast bude obsahovat témata, které se týkají poruchu příjmu potravy, které se týkají problémů s jídlem, problémů s postavou a pokud je to něco, uh, co je pro vás snadný trigger, na spouštěč, snadný spouštěč, pokud prostě, nebo spoušť, pokud se tím procházíte a pokud víte, že když vám tady budu mluvit o počítání kalorií, tak je to něco, co ve vás vyvolává nějaký špatné pocity a myšlenky, tak tenhle ten podcast neposlouchejte, protože to tady budu řešit a budu tady tyhle věci zmiňovat a nechci, aby... Um, tohoto zase, tohoto nemají být žádný rady, tohle nemá být, já vám tady neříkám, jak máte snadno zhubnou, tak máte být prostě vychytlý a tyhle věci. Tohle to by prostě čistě můj příběh a budou se tady zmiňovat tyhle ty hodně citlivé témata, takže tady ještě jednou zdůraznuju, pokud je to něco, co se vás dotýká, co víte, že ve vy vás vyvolá nějaký špatný pocity a myšlenky a mohlo by to ve vás budit právě třeba vaše problémy s jídlem nebo, uh, nebo nějakou sebe nenávist nebo cokoliv, tak to prosím vypněte a počkejte si na příští týden, bude na nový jiný podcast, třeba zase s hostem nebo zase jenom já, ale už to nebude o ničem takovém. Takže to bych tady chtěla jenom takhle zmínit a já si myslím, že asi můžeme jít na první část mého podcastu a uh, to jsou teda můj týden, co se stalo za ten uplynulý týden plus nějaký uh, typy. Takže ještě než se vrhneme do toho deep témata, tak pojďme to tady trochu odlehčit, ten docela heavy začátek, nevím jak pro vás, ale pro mě určitě a ráda bych vám tady dneska řekla, uh, co se zase na ten poslední týden událo. Já už tady zase tradičně o podcastu slyšíte. moje iced, nebo cold brew latte, tentokrát teda už se s mandlovým a mlíkem a s vanilkovým syrupem bez cukru, jste to ještě neskoušeli. Moc, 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 moc doporuču. Taky mi přijde, a nevím, jestli to jenom zná, ale mám pocit, že ty, to cold brew latte je levnější než klasický ice latte ve Starbucksu, myslím teda. Tady tohoto obrovský stojí 130 korun, což já mám pocit, že za obyčejný ice latte, nebo jako venty ice latte, byste dali třeba já nevím kolik, 180, 150 si myslím, takže jako to se vyplatí, nicméně přestanu v každém podcastu mlejt od kafy a ráda bych vám teda řekla, co se ten poslední týden událo. Já vlastně jsem ten poslední podcast znal, nahrávala v pátek a dneska, když nahrávám tenhle ten můj solo podcast, tak je středa, takže to je jako nějakých pět dní a vlastně se toho zas tak moc jako novýho neudálo, ale co vám tady můžu zase prásknout, je, že jsem hrozně, hrozně šťastná, že si prožívám úplně úžasný období života a jsem za to strašně děčná, protože ani pro mě nebyl 2020 do posud úplně super, jednoduchý, dokonalý rok, ale mám pocit, že od nějakého začátku léta uh, se to u mě hrozně jako přehouplo, nevím, čím to je, podle mě je to hodně myšlením a všim. Já říkám, já jsem trochu tady ezoblbka v tomhle, co já fakt věřím na ty vesmíry a zákony přitažlivosti a mindsety a tyhle ty věci, ale mám teďka kolem sebe úplně úžasný lidi, fakt mám kolem sebe ty nejlepší lidi, který jsem asi kdy měla a prostě zažívám teďka fakt krásný období všechno, co jsem si přála mám pocit, že se mi tak nějak postupně plní a Mám tenhle ten týden úplně jako jeden obrovský zdravotní update, který bych vám ráda řekla, ale ještě ještě na to moc brzo, ale jsem prostě hrozně hrozně šťastná a vděčná úplně za každou za každou malou blbost, za každou věc v mém životě. A jo, já úplně jako fakt přemýšlím, co bych tady řekla jako za těch pár dní stala. Já jsem si užila nádherný víkend, protože je teďka fakt krásný počasí, každý den je prostě 30 stupňů. Takže jsem byla, vlastně jsme byli z Nelou žlutých lázních a pak jsme byli uh, s někým ještě na hostě mořský přehradě. Já jsem strašně trapná. A uh, bylo to strašně fajn. A v pondělí, úterý to jsem tak nějak jako pracovala. Včera jsem vlastně byla s mojí hrozně dobrou kamarádkou Eliškou, se kterou se známe prostě od narození, ale moc se nevídáme, ale jsme si pořád jako hrozně blízky a nevím, jestli máte taky takové kamarády, že vlastně se znáte už jako od mala. Sice se moc nevídáte, protože vlastně teď už teda ne, ale dřív jsme bydleli jako jinde, já jsem že z Jižních Čech, ona je z Prahy a moc jsme neměli jako šanci se vidět, ale je to vždycky hrozně fakt, když se vidíme, protože mám pocit, že je to jako, když jsme se vlastně jako vydali pořád, nebo jako furt si máme hrozně moc co říct, a je to skvělý. A byli jsme vlastně na Joze, na střeše Lucerny, uh, nevím, jak ona to našla, protože mi to poslala, mám si koupili lístky a bylo to nádherný, určitě se dojde tomu Instagram, já vám to tam někam jsem to podobně uložila třeba jako do tips nebo do nějakého highlightu, no a bylo to úplně úžasný jóga teda byla fakt náročná, ale bylo to hrozně krásný. Pak jsme si dali proseko, tak jsem se trošku opila. Já teda hrozně piju teďka v léče Já jsem to dneska říkala večer ráno na tréninku, že prostě mám fakt jako problém asi s alkoholem. Jako já nepiju tvrdý, to musím tady jako zmínit. A je mi 18, prostě vás 18 plus nepíte, pokud vám není 18 let. Ale já prostě fakt jako uh, nevím, mám teďka tak jako skvělý život, že prostě jako si chci dát ten drinčík. Jako já nepiju nějak ze smutku sama doma, ale skoro každý den se taky s někým vidím, což je u mě jako hrozná hrozná změna, protože já jsem vlastně jako posledních pár let žila jako prakticky sama, jako měla jsem samozřejmě dny, kdy jsem se s někým viděla, ale bylo to taky třeba dvakrát týdně prostě a teď jako fakt každý den se vidím minimálně s něm člověkem a je to úžasný, hrozně si to užívám tady toho moje extrovertní období a dáme jsem teda tady nějaký prosekon no a dneska plánuju zase jít a na, na nějakou střechu jdeme, také se s dáme nějaký pití a potom jdeme na letní kino, takže se hrozně těším a zítra zase, zase a pozítří zase a, je to fakt úžasný. Potom teda jedu asi po měsíci, po hrozně dlouhé době uh, domů k mým rodičům příští týden. A no, to musím nějak vymyslet, jak to vlastně udělám s podcastem, mi teďka došlo. Ale snad se to nějak jako zvládá, tam nebudu nějak moc dlouho, ale uh, jo, asi, asi to zvládnu. to jsou prostě tady tyhle své moje myšlenkové pochody během toho, co nahrávám prostě. No a uh, jedu potom na jeden vejlet a jedu na jednu akci, kterou já vám, já už jsem jí několikrát někde zmínila a v nějakých jakože videích jsem jí zmínila, normálně jsem řekla o co go, v nějakém podcastu taky a možná to tady zase zmíním, protože potom jsem teďka natáčela vlog, ve kterém jsem to strašně jako mlžila a jakože je to jedna tajná akce a ještě vám o tom nemůžu říct, ale přitom se vám o tom prostě o vlog předtím říkala úplně normálně, jiná se o kurz spinningu, budu dělat kurz instruktorky spinningu. A mám z toho strašnou radost, protože asi víte, jestli mě sledujete, že spinning prostě zbožňu. Je to, je to prostě fakt ta věc, kterou jsem podle mě hledala celou život, co si, celý život, co se týč, týče sportu. Je to ta věc, na kterou se každý den těším. Je to ta věc, na kterou prostě fakt jako uh, mi chybí v tom životě, když prostě dva dny jezdím na kole. Teď jsem o víkendu dva dny měla jakoby rest a byla jsem úplně naštvaná potom večer v neděli, že už mi to fakt hrozně jako chybilo a, a fakt to miluju. Akorát teda Uh, to je jako negativní věc, tak se mi teda rozbilo moje kolo. Já tedy asi nevím, jestli, nevím, jestli mám tu společnost vyhejtit nebo ne, asi zatím ne, ale prostě fakt mě štvou, serou. Já <laughs> nebudu vůbec a vůbec nebudu holdovat back, protože prostě to kolo se mi od prvního dne neustále rozbíjí a furt mi to někdo zpravuje a furt se to rozbíjí a už jsem fakt nasraná. Takže já už jsem minulý týden, jsem tam několikrát volala, že chci reklamaci a oni, že jo, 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 no až v úterý, teďka zase o týden později, se mi teda nějak ozval, že jsem to s nimi řešit, což taky bylo vtipný, protože oni se mi ozvali, až když jsem mi označila na Instagramu a napsala jsem tam něco, jako že, um, že už se mi to zase rozbilo a že už fakt jako mě to štve a označila jsem je tam a ani to nebylo na mém oficiálním Instagramu, ale na mém vlastně fitness Instagramu a až potom to se začala řešit, ale stejně mě už teďka prostě druhý den ignorujou a já odjíždím pryč a prostě potom si dám ten spinningový kursi se vrátit a chci prostě začít jezdit a mám prostě v plánu spoustu jako věcí s tím a nemám kolo, je rozbitý prostě. A fakt mě to šlo, protože to ani nebylo levný kolo, stálo asi 14 nebo 13 tisíc, což je jakoby uh, takhle, oni je jako takový ty úplně profes, profesionální prostě spinningový kola, stojí je 70 tisíc, ale jako vzhledem k tomu, že já vlastně jakoby ještě jsem si říkala, že moc brzo na takovou investici. Let alone, nemám na to peníze, ale i kdybych je měla, tak prostě mi um, to přijde takový jako hloupost tak od začátku, ale zase jsem si říkala, tak jakoby to je takový skoro jako střední pomezí, že jakoby to není úplně, není to prostě úplně pět tisíc, ale není to zároveň ani těch 70, tak jako mezi a to kolo vypadalo fakt skvěle. No a sami mi napsala, že to byl nějaký vanný model, jo, ale prostě teď to fakt jako řeším a úplně mi to už ubíjí. Takže to je co mi jako kazí náladu, že jsem se teďka měsíc zvykla to, že jsem si jako jezdila doma a já jsem fakt byla schopná jezdit třeba dvě hodiny. Jako. Já neříkám, že je to zdraví, že to doporučuju a tak, ale mě to tak strašně moc baví. Já nevím, jestli jste někdy něco takového v životě měli, ale jestli znáte taky ten pojem flow, tak tohle je přesně, kdy já mám tu flow. Já jedu, jedu, jedu prostě do té hudby a vždycky říkám, podle mý oblíbený spinningový instruktorky Gabrielyn, uh, Gabrielin, uh, it's like dancing on a bike, což to přesně je, to prostě tancujete, to jako ne, nesedíte na kole a nejedete, to prostě tančíte, to boží. <laughs> a a prostě nejenom si říkám, že ještě už je do hodinu a půl a prostě ještě bych jela, ale už dopad jako nemůžu. No a je to úžasný, takže. Uh, tohle je takový úplně, jako fakt mám skvělý období, až na to posraný kolo, to mě jako fakt dokáže vytočit, když se na to vzpomenu, tak se prostě navštvu. No, ale uh, jo, takže takhle nějak bych asi schrnula můj týden a, a mám se úžasně a doufám, že vy všichni se máte stejně úžasně, jako se mám já. No a myslím si, že teďka se teda asi můžeme vrhnout na nějaký ty typy toho mýho týdne. Dneska tady mám jenom asi dva. A úplně jako první tip, tady mám, rovnou vám takhle možná můžu ukázat na vedou flašku, protože ta flaška je od té značky, o které budu mluvit. Je to značka Waterdrop Microdrink. pokud mě sledujete na Instagramu, tak jste možná zaregistrovali, že já jsem vlastně s touhle značkou měla teďka spolupráci. A hrozně jsem si ji zamilovala. A to říkám úplně upřímně z celého srdce. Um, protože tohle je vlastně značka, která vyrábí takový malý kapsličky, který vy si hodíte normálně do vody, necháte to rozpustit jako nějaký šumák a máte potom ochucenou vodu bez cukru, je to úplně bez cukru, bez kalorií. Je to vlastně obohacený jenom o ty výtažky z toho ovoce. Nevím, jestli tam jsou nějaký umělý sladidla, je to možný, zase tak moc jsem to neskoumala, ale jako by necítíte tam žádný ocásek, chuťově nic. Je to strašně dobrý, já mám hrozně ráda příchutí jut. Ta chutná úplně jak ledový čaj. A potom jsem se ještě moc oblíbila příchuť láv. Ta je zase uh, taková letní, moc dobrá. A mám jich víc, příchutí, ale s ní jsem zkoušela jenom tři a ta třetí byla nějaká asají, borůvková, něco takového. A ta mě upřímně jako úplně moc neoslnila, jakože to nebylo úplně to. Ale tyhle tyhle byly fakt skvělé. A navíc teda mají tu tu dokonalou lahev, kterou mi poslali. A já si úplně nejsem myslela, že se dá normálně koupit, ale myslím si, že určitě jo. Myslím si, že jsem se dívala na web a měla tam různé sety, ale uh, je skvělá. No, jsem mi teďka i normálně s vodou. A mi to skvělý, protože uh, já nevím jak vy, ale já jako kor takhle v létě si hrozně ráda dávám různý sladký pití, ať už to, uh, dobře, piju hodně proseko, ale um, mám ráda třeba i koluzero. Nemám mám ráda různý limonády a tak, ale tohle mi přijde právě super, že je to bez toho cukru, je to bez těch kalorií a je to takový, že když mám třeba chudně něco sladkého, tak si to prostě udělám a je to hrozně osvěžující. A neskoušela jsem to, ale myslím si, že to musí být super, i když dáte třeba perlivou vodu, tak si myslím, že to taky musí být hrozně fajn. A přijde mi to super i třeba na nějaký drinky, kdybyste chtěli, že se tam můžete prostě do toho hodit nějaký, já nevím, nějaký to prosičko nebo klidně něco tvrdšího, jestli to máte rádi. A, a fakt mě to jako hrozně baví a vůbec bych jako nevěřila, tomu, že s něco takhle moc jako znamenalo něco takového. A myslím si, že pokud třeba jste někdo, kdo má i třeba problém s dodržováním vody, jako pitného režimu klasické vody, že vám prostě nechutná nebo se nemůžete jako donotit pít tu vodu bez chuti, tak mi to přijde super v tom, že vlastně uh, vám to hrozně, uh, hrozně jako ulehčí ten návyk, že vlastně budete mít ten, uh, ten pozitivní návyk a budete mít prostě ten um, jak se to říká uh, reinform, reinforcement uh, tu, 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 tu odměnu za to, že jste se prostě jako napili a potom třeba přijít na, na klasickou vodu jako upřímně já si úplně nemyslím, že zase je super jakoby vypít od tři letry, čtyři litry jako ty ochucený vody to si zase nemyslím, Myslím myslím, že takhle jedna lahev nebo pár skleníček teda úplně v pohodě a že je to super a, a asi i zdravý. Takže tohleto je určitě můj tip číslo jedna. Tip číslo dva bude asi úplně poprvý v životě, co tady takhle dávám tip na nějaký místo. Ale bude to tip na jedno místo v Praze, pokud jste z Prahy, tak by vás to mohlo právě možná zaujmout. Já jsem tam byla minulý týden poprvé, ale dneska tam právě jdeme zase a, a hrozně se mi tam líbí. A, a možná to budete znát, protože já jsem to třeba znala z Instagramu už jako pár měsíců, ale nějak jsem se tam jako nikdy nedostala. A je to teda radlická kulturní sportovna, což je vlastně místo na Andělu a je to já ani nevím, co to je, jako co to bylo předtím, asi nějaká kulturní sportová, nevím, ale prostě je to takový plácek, kde si jako můžete dát pití a můžete si tam dát něco k jídlu a mají tam právě třeba dneska tam je letní kino, někdy tam má nějaký jako mejdany a sedíte tam v písku na takových židličkách, sedíte tam v písku na takových židličkách, jsou tam prostě lampionky a je to tam strašně hezký a taky romantický a fajn a večer tam pak svítí ty lampionky a různý světýlka. Takže pokud třeba nevíte, kam v létě vyrazit takhle na drink v Praze, tak já můžu tu radleckou fakt strašně doporučit. Hrozně se mi tam líbí a moc se tam dneska těším. Takže to byly takový moje dva hodně asi random typy, ale já doufám, že vám třeba vás nějak inspirovaly. Určitě fakt, pokud máte rádi sladký pití, tak strašně doporučuji tu What Já to úplně zbožňuju, piju to teďka pořád. A uh, tu radeckou taky moc doporučuji. Třeba se tam potkáme někdy. <laughs> Takže tady tohle, co by bylo moje typy, moje schrnutí toho dnešního, toho posledního uplynulého týdne. A teď si myslím, že je asi ten správný čas um, vrnout se do té dirty work a, a mluvit o té mojí uh, temnější, neúplně pěkné minulosti. Já si úplně říkám, kde mám jakoby začít. Já bych totiž ráda začala tak, aby uh, pokud je tohle třeba první podcast, který ode mě slyšíte nebo mě neznáte moc dlouho, nevíte, jaká je moje minulost, protože vím, že ne všichni mě sledujete prostě tři a půl roku, nebo tři roky, co natáčím. A um, proto bych to ráda vzala úplně, úplně, úplně od píky, úplně od znova a dostala se úplně co nejdál, až jako skoro prakticky do přítomnosti. A Um, no, takže asi, asi můžeme jít na to. Já hlavně bych tady možná ještě chtěla zmínit to, proč vlastně vůbec jsem se rozhodla o tomhle tématu mluvit, nebo já už jsem to říkala předtím, ale já jsem vlastně v posledním, jednom z posledních vlogů mluvila o záchvatovém přejídání, protože to je jedna z nejčastějších otázek, kterou dostávám, jak se z toho dostat, jak jsem se z toho dostala, co mi pomohlo a tak. A um, vím, že hodně lidí mi psalo, že byste rádi jako, jako podcast vyložili na tohle téma a ten podcast mám právě to a jak, to, to dneska. A jak jsem říkala, já jako doufám, že to takhle teďka tady schrnu, zodpovím vám, nebo řeknu vám svůj příběh, já vám právě nechci dávat žádný vloženě jako rady, protože jak říkám, já nejsem profesionál, já nejsem tady o toho, abych si jako vyslechla, jaký je váš příběh, ty to zní možná blbě, ale poslouchejte mě, abych si vyslechla váš příběh, udělala nějakou anamnézu vaší osobnosti, vaší psychiky a pak vám dala rady. Tady o toho já nejsem. Tady jsou specialisti, o toho jsou tady specialisti, kteří se soustředí vložně na prochy příjmu potravy a ty vám tohle udělají, ale já bych si na to v životě netroufla. A to tady jenom chci zmínit, že určitě to neberte to, že něco pomohlo mně, neznamená, že to nutně musí pomoct i vám. Ale myslím si, že ty věci, které vám tady dneska budu říkat, tak uh, jsou věci, které by vám měly pomoct nebo které vám pomůžou. Ale samozřejmě u někoho z vás ty problémy můžou mít mnohem hlubší kořeny a můžou být prostě mnohem závažnější, než třeba jsou a byly ty moje. A to bych vám tady jenom chtěla říct a chci, abyste si to uvědomili. A taky bych chtěla říct, že... Um, jakákoliv recovery, jedno se z poruchy přímo potravy, nebo podle mě ze závislosti na drogách, na čemkoliv. Um je prostě dlouhý proces, je to dlouhý klikatý proces, není to tak, že jste na dně a jste nahoře. Uh, jste, ne, chvilku jste dole, chvilku jste nahoře, chvilku jste dole, chvilku jste nahoře, pak párkrát se zatočíte, prostě je to fakt dlouhý, hlavně je to hrozně dlouhý proces a je to hrozně individuální proces. A že mě trvalo dostat se z nějaký prochy přímo potravy, já nevím, tři roky, čtyři roky, tak to neznamená, že uh, u vás to nemůže být uh, třeba i dvakrát tolik, anebo pár měsíců prostě fakt je to, je to strašně jako individuální a nemůžete se vůbec jako s nikým, se mnou s nikým jiným porovnávat, protože každý jsme jiný a každý toho, co prostě máme nastavený jinak. Takže bych vám to tady jenom chtěla říct. Každý pocházíme z jiného pozadí, někdo má skvělou rodinu, která tohle nikdy doma neřešila a někdo má naopak extrémně toxickou rodinu, která ho po každý usadí zpátky na zem, kdy se snaží z něčeho takového dostat. Takže prostě uvědomte si, že fakt nemůžete svůj příběh úplně přesně do detailu prodávat s tím, protože jsme každý úplně odlišný. Já bych řekla, že nějaký moje jako úplně první problémy s jídlem um, začaly, nebo problém s jídlem. Jako já, já jsem bohužel hrozně ráda, bych si přála, abych to mohla říct. A je to fakt těplý, protože třeba dneska ráno jsem poslouchala podcast um Markety, uh, Markétky Gedošový s Fčou uh, Ehrenbergerovou, vlastně o tom, že také píšou novou kuchařku a miluji jejich kuchařku, co se tak opravdu ve jídlu, ale na co nanážím, že právě vím, že Fča tam říkala, že uh, já si teda přiznám, že si netroufnu říct, kolik teďka jí je, myslím si kolem 50, nevím, ale už je to jako trošičku starší, ale jako furt hrozně mladá, ale you know, ona jí není úplně 19 jako mě, ale vím, že tam právě říkala, že vlastně ona začala nějak to jídlo víc řešit až ve 35 letech, což mi přijde strašně smutný, když se podívám na svůj v život a uvědomím si, že když já jsem poprvé začala řešit nějakou dietu, tak by mohlo být třeba 8 let. Jako je to fakt strašný, možná ještě mladší jsem byla, kdy jsem se jako uvědomila, že aha, já jsem asi moc velká, protože mi to furt někdo říká, a protože mi prostě všichni říkají, že moc jim. A ještě jako takhle, kdybych byla nějaký jako fakt obézní dítě, že jako by fakt uh, by to bylo nezdravý pro mě, tak jako je to sice strašně smutný, ale ještě bych to asi pochopila, protože prostě jako není normální, když je vám 8 a máte, že jo, cukrovku druhého typu, jako to chápu, ale uh, já jsem fakt byla úplně normální holčička. Já jsem prostě vypadala třeba starší, než jsem, protože já jsem vždycky byla taková jako větší, jako i jako dlouhá, že jsem byla, měla jsem vždycky větší nohy. A tyhle ty, jako věci, což jako třeba spousta holek v mém věku jako nemělo, ale nikdy jsem nebyla prostě tlustá a úplně mi to teďka jako, nebo jak, možná jako batole, ale zase, nebo že kdo nebyl, že No a úplně mi to teďka strašně jako drásá srdce, nejradši bych šla zpátky, objela se a řekla sama sobě, že to bude OK. Ale prostě pamatuju si, že v nějakých těch osmi letech já jsem poprvé jako začala držet nějaký jako diety, nebo já ani nevím, a já upřímně si to ani nepamatuju, jako co jsem třeba jedla nebo nejedla. Asi to nebylo nic hroznýho, protože vlastně mě pořád živila máma, že jo? Takže jakoby ona mi dělala ty svačiny. Já nevím, jestli jsem třeba nejedla sladký nebo něco, nebo jsem ho jedla mín. Fakt nevím, ale to si pamatuju, že to bylo asi poprvé. A bohužel musím říct, že taky vyrůstám nebo pocházím z rodiny, kde hlavně teda moje mamka a babička jakoby, a můj táta taky, ale můj táta měl trochu nebo má docela problémy s váhou, ale moje mamka mi přišla, že vždycky byla úplně normální, hubená ženská a vím, že ta jako neřešila a neřeší nic jiného než diety a to, že prostě potom přibere a že to je zase tlustá. A nikdy jsem jí snad neslyšela, aby si to přece a řekla, něco fakt sluší. A nebo neřekla nic, vždycky to je jenom, no ty vole, já zase vypadám, já jsem se tlustá. Mě to tady leze, mě to tady kouká, já mám tady velké nohy a tyhle ty věci. A to jsou přesně věci, které si podle mě rodiče neuvědomují, jak strašně moc to ovlivňuje jejich děti. A často se to ani neuvědomují, ani ty děti. Jako já, kdybych teďka prostě se jako nemusel, ne, nezamyslela a nepodívala se na to své děci, tak mě to asi ani nenapadne, tak si to nikdy jako nespojím, tyhle ty dva moje faktory, nějaký moje problémy, jako se sebe vědomím s váhou a s těmahle věcma s jídlem. A prostě mojí mámu, jak stojí před zesadlem a říká si, jak je hnusná. Nikdy se to nespojím, ale podle mě jako je hrozně důležitý a já zase nejsem rodič, takže jako mě se to mluví, já vím, ale prostě podle mě je hrozně důležitý uvědomit se, že když jste maminka, tak prostě vy jste pro tu vaší dceru ten největší vzor. Ona, i kdyby vám to v životě nepřiznala, abych to mojí mámě nikdy neřekla. Abych nikdy mojí mámě neřekla, chce být jako ty. Ale vím to. Vím, že to prostě povědomě chceme každá. A um, musíte si to uvědomit, že vlastně vy, když Říkáte, jak vy, když sami sobě říkáte, jak jste hnusná, jak jste taková a maková, tak to vlastně říkáte i ty dceři, že nikdy nebude dost dobrá, protože vy nikdy nejste dost dobrá a ona ve vás vidí tu nejlepší bytost na celé planetě, prostě ve celém vesmíru. A um, je to prostě hrozně hrozně špatný a hrozně těžký a vlastně tím nastavujete takový to zcelo, který ona potom vidí um, sama v sobě. Takže to bych jenom tady chtěla říct. No a já vím, že v nějakých prostě jako třinácti já jsem uh, se rozhodla, že jako začnu hubnout, protože v té době to bylo i takový toxický veškol, Vím, že pár kluků uh, ve třídě se mi třeba posmívalo, že mám velký stehna, že jsem tlustá. Do toho jsem se našla jako mýho prvního kluka. Vím, že i nějakýho kamarádi měli prostě keci, jako že jsem tlustá a hnusná a nevím co všechno. A já jsem jako třináctka nebyl úplně můj a pír, to ale asi jako nikoho, co si budeme povídat. Já jsem měla rovnátka, akné, mastné vlasy a do toho prostě ještě jsem nebyla úplně jako nevážila jsem 30 kilo. Nicméně vím, že v té době jsem teda poprvé začala jako nějak hubnout, začalo to úplně stupidníma prostě jako hladovkama, že jsem prostě, vydržela jsem to třeba den a třeba jsem jídla jenom mentosky prostě, protože jsem, já jsem to vůbec, vůbec jsem nevěděla, co dělám ale díky bohu to mi fakt jako nevydrželo díl než ten den. A potom nějak na podzim jsem se jako do toho fakt obula, že vím, že jsem začala s taťkou jezdit do fitka, začala jsem každý den cvičit asi 15 minut podle Pinterestu, hodně jsem měla Pinterest v té době, že jsem se tam i hledala různě třeba typy na jídla a jako tak nějak jsem začala jako sama sebe vzdělávat. Pak se pamatuju, že jsme měli na podzim nějakou lekci, lekci workshop nebo jak přednášku. Přednáška se tomu říká ve škole, jako o kaloriích, tam jsem se poprvé, kdy jako tyhle ty věci a, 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 to vím, že třeba bylo super, jakože vím, že mi přijde, že často se kalorie a já o často, často o kaloriích mluvím jako spíš hodně toxic, jako slova smyslu, že říkám, že to není úplně podle mě dobrý to počítat a řešit a tak, ale, ale vím, že třeba tohle bylo skvělý, protože mě osobně to hrozně moc dalo a dozvěděla jsem se poprvé, že jsem slyšela pojem sacharice pojem a jako bylo mi 13, takže by logicky jsem si toho moc třeba nezapamatovala, ale bylo super pro mě, že nám jako ve škole něco takového dali a, a hrozně moc bych to jako dopročila všem školám, protože mě to fakt jako hodně pomohlo a vím, že jsem jako začala dost hubnout, ale hubla jsem fakt zdravě. Já vím, že jsem jako mm, jedla jsem prostě několikrát denně menší porce, jsem si někdy přečetla, že musíte jít každý dvě hodiny, jedla jsem tak jako logicky zdravě, že prostě jsem si nedala bílý rohlík a dala jsem si hnědej rohlík. A jako takový, že jsem fakt jedla jako normální člověk, který má nějakou chuť jako jíst zdravě, zdravěji, ale vlastně si jsem tam jako něco dala. Vím, že jsem třeba jeden měsíc jako fakt přestala jíst bramburky, kolu, prostě chipsy, no to jsem říkala, dorty a tak, ale potom vím, že jsem se občas jako i něco dala, že to nebylo zase úplně, že bych jako totálně prostě přestala, že jako když už jsem třeba trochu zubla, tak jsem si jako řekla, tak teď už jako můžu, teď prostě už jsem něco to. A zubla jsem docela rychle, že jsem asi jako během půl roku zhubla nějakých 10 kg, že jsem měla nějakých um, já nevím, 58 kilo a měla smenu 48 a jako byla jsem hodně hubená, ale pořád jsem měla menstruaci, pořád jsem prostě fungovala úplně normálně, ale um, jak už to tak většinou bývá, hlavně když prostě sledujete na Instagramu různý profily je vám 13, jste blbý, mladý tak jsem prostě chtěla hubnout víc a víc. A vím, že v té době, to byl, nevím kolik, to bylo 2014, roku 2013, 20, ne, bylo bylo 15, už to bylo? Ne, to, to už bylo 15. Ale možná už to bylo 2015, že vím, že mi bylo jako 13, ale už mělo být jako 14, že jako, teda už to bylo jako ten rok, a já jsem více jedna, takže asi více se 15, začátek roku, tak nějak. A to vím, že jsem byla jako hodně obsesiv, jako s cvičením. A, a, protože já jsem jakoby do nedávna byla fakt hodně jako all or nothing člověk. Musím říct, že za poslední rok se mi to strašně změnilo, což jsem hrozně vděčná, ale v té době jsem byla totální all or nothing jako člověk. Takže já jsem prostě potřebovala pořád cvičit, protože zrovna jsem byla v té fázi jako all. A měla jsem jako nějakou chřipku nebo angínu, já nevím, ale že jsem měla jako antibiotika a prostě jsem jako nemohla cvičit. A já jsem prostě cvičila na tajněčku jako doma. A vím, že mámka mě jako u toho načapala a prostě úplně mě seřvala. A to mi že byl takový jako první, úplně první jako red flag, že se mnou není jako něco OK. A upřímně já z toho jako, já z ničeho z toho, co to teďka mluvím, i když to tak možná ve na třátku, jako nevidím nikoho jiného než sebe, ale myslím si, že si možná mámka mohla uvědomit, že je to jako trochu divný, že prostě jako to až tak moc řeším, že prostě mám antibiotika 40 horečku a stejně se lehnu na zem a dělám sklapovačky. Nicméně, živočel dál, já jsem si našla novýho kluka a vím, že jsem za to léto trošku jako přibrala, protože mi přijde, že bývá to asi jako normální, když máte prostě šťastný vztah, tak to přestanete řešit to jídlo tolik a, a prostě dáváte si s tím klukem že věči a teďka prostě nemáte tolik času na to cvičit a prostě jste šťastný. A přibrala jsem nějaký 3 kila, takže už jsem neměla 49 nebo 48 kilo a měla jsem třeba 52, což jenom chci říct, já jsem teda v té době byla o trošku nižší, než jsem teď, takže jakoby nevím, jak by to bylo s ale furt to jako je na mě hodně, hodně, hodně málo. A, um, ale připadla jsem si odporně a připadla jsem si hrozně tlustě. Vím, že jsem si na konci léta jako řekla a dost, prostě tenhle ten rok do toho dám úplně všechno. Přitom já už jsem předtím fakt jako jedla zdravě, měla jsem spoustu pohybu, ale prostě ne. Já jsem si řekla, že budu jako jíst extrémně zdravě. A to bylo mě poprvé, kdy já jsem se dostala do fáze, že jsem fakt jako nejedla že jsem fakt jako vědomě nejedla, že jsem vědomně vynechávala jídlo, měla jsem prostě nastavené takové jako takové pravidlo, že prostě když si dám po obědě nebo kdykoliv, když si dám něco sladkého, tak už nejím. Že to je prostě za trest už nejím a ono si příště rozmyslíš, vale, jestli si dáš sušenku nebo jestli si chceš radši normální jídlo. Prostě úplný hloupost, Vím, že jsem byla dokonce pescetaria nějakou dobu, ale nebylo to z toho důvodu, že bych jako, o, chtěla nějak pomoct zvířatům nebo já nevím, ekologii, ale protože jsem prostě chtěla si strašně jako zužit ty skupiny těch potravin, které jako bych chci jíst. Takže jsem uh, byla pesetarián, říkala jsem, že přestala jsem jíst nějak laktózu a jsem chtěla přestat jíst lepek prostě, abych jako toho fakt mohla jíst co nejmíň a tím jako by mohla, tím, že jako by sama sobě povolím méně jídla, tak i budu jako by jíst méně jídla. Já vím, že to zní hrozně, ale hrozně jako bláznivě, ale já jsem byla totální blázen. No a vím, že fakt jako by to byl podzim, kdy já jsem fakt žila hrozně aktivně a teď nemyslím jenom tím, jako že jsem cvičila což to jsem taky hodně cvičila, běhala jsem a tyhle ty věci, ale uh, já jsem jako chodila do školy každý den. Každý den jsem se učila po té škole, každý den jsem chodila někam s tím mým klukem, prostě někam ven jsme chodili každý den, nebo s kamarádkama, nebo něco. Do toho jsem ještě chodila třeba do tanečních, takže třeba to, že já jsem jako by měla dny, že já jsem třeba ráno vstala, šla jsem si zaběhat, přišla jsem, udělala jsem si ovesnou kaši, šla jsem si zacvičit. Potom jsem si udělala k obědu, to znamená, že jsem měla furt jenom tu nějaká z konzervy, s rajčatama. To jsem se zamíchala, to byl můj oběd. Potom jsem uh, se učila celý odpoledne, pak jsem šla do těch tanečních, kde jsem tři hodiny tancovala a už jsem nejedla. A prostě takhle byl vždycky minimálně jeden den v mém týdnu a prostě fakt jsem jedla jako strašně málo. A vím, že to byl taky podzim. Uh, byl to teda podzim, to už vím, v 2015, kdy jsem ztratila menstruaci. To byl naposledy, co jsem měla uh, normální menstruaci. že jsem byla jako strašně hubená a já jsem v té době forměla toho kluka a vím, že nalča i ten kluk o mě měl fakt jako strach, ale ono, jakoby, co se neovědomujete, je, že ono, když lidem, který mají tenhle ten problém, říkáte, um, ty seš moc zhubená, ty máš tak vychytlý ruce, to by tady koukají žebra, tak pro ně to je lichotka. Víte, by já vím, že je to hrozně těžký pochopit, protože když člověku, který je třeba trochu slnější, řeknete, ty jsi tlustá, to by tady koukáš pek, tak se na to na vás jako naštve. Ale tohle to je prostě nebo to ublíží, ale tohle je prostě pro toho člověka lichotka. Já vím, že je to zvrácený, je to nechutný, ale je to tak. Um, takže jako by to na mě vlastně to bylo úplně jako mluvit prostě do zí, jako se mu to fakt nic nedělalo. Tady tyhle z jako poznámky a vlastně ani nevím, jak se to stalo. Ale vím, že potom ten další rok uh, na jaře nějak, já ani fakt si to už nevmatu. ale vím, že jsem asi nějak mamce jako se svěřila s tím, že prostě už půl roku nemám menstruaci a vím, že to byl takový bod, kdy to mamka jako se mnou se rozhodla jako řešit, uh, což jako nechápu, protože jako to bylo to, tolik red flag, kolikrát já jsem prostě něco jako nejedla nebo nechtěla jsem někam jít, abych nemusela jíst a furt jsem cvičila, já jsem pořád jenom cvičila a prostě přijde mi to jako fakt divný, že jí to jako nedocvaklo dřív nebo mým rodičům, A jako, jak říkám, vědět. Nicméně vím, že jakoby mamka se na za tou doktorkou, s tou ginekoložkou a říkala mi, jako, že, nebo no ta, ta doktorka mi samozřejmě říkala, no to je tím, že moc cvičíš že mu musíš brát tyhle hormony. Nevím, že jsem fakt nějaký jeli domů a nějak jsme se tam jako bavili a ona mi jako úplně říkala, no ale vále, jako to už jako fakt není sranda, já už ti teďka jako budu hlídat a jestli prostě chceš normálně jíst, tak prostě ti budu myslet na nějaký nemocnice nebo to taky mi říkala a ono to zní možná strašně smutně, ale já vím, že mě to v tu době udělalo hrozně dobře, že se o mě jako máma, má, má, že o mě má, má, má strach a je dost možný teď, když tak jako jako zpětí, že jsem fakt asi chtěla hodně pozornost protože uh, já mám pocit, že jako už odmala, ne, že by mě rodiče neměli zájem to vůbec, ale jakože mě mm, vždycky hrozně věřila, že jsem byla taková, že jsem se o sebe dokázala vždycky postarat sama a měla jsem vždycky svoji hlavu a prostě uh, nikdy jsem od nich nepotřebovala žádnou motivaci k tomu, abych měla dobrý známky. Já jsem prostě chtěla mít dobrý známky. Já jsem věděla přesně už od deseti, možná ještě mladší jsem byla, jsem přesně věděla, co v životě chci a proto mám pocit, že mě ty rodiček jako nechali být a podporovali mě, jo, jako psychicky, finančně, tak to, to všechno, jo, ale jako by, že prostě um, neměli o mě úplně takový ten stejný zájem, jako mají třeba o moje mladší sourozence. No a, uh, no, takže vím, že se mi tohle udělalo jako hrozně dobře a vím, že potom, jako by jsem fakt měla takový ten tak měla jsem prostě radost z toho, že mě jako ta máma vidí konečně a že jako by vidí, že prostě um, to je špatný. A na jednu stranu mě to hrozně štvalo, protože třeba pamatuju, že prostě jsem zase že byla celý den prostě ve škole, potom jsem přišla domů, hodila jsem věci na zem zase obličení šla jsem na tři hodiny do fitka, bez tu tu stenu, jako by to bylo včera. Přišla jsem domů z toho fitka třeba v 7 večer a už jsem si říkala, jo, tak už je 7 hodin, tak to už nesmím jíst, že jo. Blbost, prosím vás, jo, jídlo neví, kolik je hodin, můžete jíst ve 12 a je to stejně, jako byste se najeli v 6, jenom bych vám to tady chtěla říct. Nicméně, um, uh, já jsem teda přišla jako domů, hodila jsem, jsem to fitka, byla vyřízená, řekla si ty vole, já jsem se nestihla, prostě se nasvačila, naposledy jsem měla někdy ve 12 v jednu, on fakt hlad, ale jako už nemůžu moc jíst, takže jsem si udělala prostě jeden, takový ten odporný, suchý, prostě prostě chleba, ten mokrý. A dal jsem si tam čtvrtku avokáda a sůl a tam jsem nakrála půlku papriky. A to byla moje véča po celém tom dni prostě. A máma na mě koukala a byla, bylo úplně úplně na ní, že je úplně vytočená. A říkám, jako že si myslím, že je to normální, jako takhle jí po celém dní, že to prostě není normální, že jsem úplně dementní a tyhle ty věci. A hrozně se jako pohádala kvůli tomu. No a potom nějak ani nevím, jako co se stalo, ale vím, že jsem nějak jela, že jsem dostala k uh, 15. na doskám vlastně výlet do New Yorku. Já ten ten podcast bude hrozně dlouhý, já už to úplně vidím, kolik je. Jakože díky bohu, že mám ještě čas, ale bude to dlouhý asi. Takže nevím, jestli se udělali už něco, nějaký kafičko, něco dobrýho kýlu, protože ještě se tady chvilku posedíme spolu takhle. Nicméně, abych se tady dostala k nějaký té pointě, že jo, to by taky asi nebylo úplně od věci. Tak uh, já jsem teda um, nějak jela do New Yorku, že jsme tam něco nadostali, prostě dostala jsem k 15, pak na 15 jsem na rozkám, který mám přesně tohle bylo třeba v Dubnu, uh, letenky. Tak jsme tam jeli s mamkou a s babičkou a vím, že tam se jako hodně rozjedla. Jsem se tam jako fakt moc užívala, jako by, vím, že ty první dny jsem jako z toho byla taková špatná, že jsem chodila do toho hotelového fitka, ale... A toho by to nevydrželo a pak jsem se tam fakt jako užila a tam jsme jako fakt extrémní honí, že jsme si každý večer prostě dávali to čipotle obrovský burrito, pak jsme ještě každá tam kousnili tu obrovskou bear and zmrzenou, každá svojí prostě jako desert, Fakt jsme jedli úplně hrozně moc a tam, že jsem fakt přibrala za den třeba 5 kilo. Takže já jsem se vrátila, měla jsem, že jo, nějakých 50 kilo, předtím měla jsem 55 kilo a vypadala jsem fakt jako hezky. Udělala jsem mi trošku tvary, měla jsem větší zadek a tak a fakt mi to jako slušelo, ale já jsem se sama sobě samozřejmě nelíbila. Ale už jsem by nějak nemohla s tím přestat. A vím, že to bylo poprvé, kdy jsem, zároveň jsem teda ještě bych tady měla, mě začala poprvé brát hormony vlastně na tu ztrátu menstruace a prostě jsem byla strašně rozežraná a začala jsem poprvé mít takový jakoby řekla bych takový ty jako taky ty začátky toho záchvatovitýho přejídání, což je vlastně porucha, kdy vlastně máte hroznou jako potřebu sníst strašně moc jídla a zaháníte tím nějaké svoje psychické problémy a potřeby a vás fakt jako i hlad. Já si myslím, že začátku to je často takový, že fakt jako máte jenom hrozný hlad, protože se strašně moc dlouho jako tomu svému tělo brali to jídlo a se prostě zakazovali a teďka prostě máte potřebu si to jako všechno vynahradit, ať už třeba podvědomě, tak prostě máte tu potřebu. A uh, no, takže to je jako podle mě záchozový přídeň, tak bych to jako definovala já. A vlastně máme finále už jako jedno, jestli jíte prostě mražený nějaký věci z lednice, nebo jestli jíte milku. Prostě fakt to, vy už prostě jenom chcete jíst a jíte do toho bodu, kdy máte fakt pocit, že vám fyzicky praskne žaludek, kdybyste snědli další kousek té čokolády. Jakoby fakt je to hrozný, odporný a nechodný. Ale já vím, že v té době to ještě nebylo tak hrozný, ale jako přibrala jsem hodně. Za nějaký další dva měsíce jsem přibrala třeba 10 kilo. A je, že jsem jako vypadala co normálně, já neměla jsem třeba nějakých 58, 59, což si myslím, že je pro mě prostě. Třeba. To je taková moje asi jako ideální váha. Teďka bych očích já teda nevážím, takže nevím, kolik mám, ale myslím si, že mám ještě víc než tolik. Ale. Um Vím, že jsem jako o přibrala a bylo to pro mě prostě strašně psychicky těžké to unést. Zároveň jsem měla v té době nějaký problém s tím mým klukem, se kterým jsem chodila. Stěhovala jsem se do Lince, to bylo těsně předtím, než jsem se stěhovala do Lince a uh, zhoršila se mi platě z těch hormonů. Podle mě, že jsem měla jako hrozný akné a, a bylo to fakt jako špatný. A uh, no a potom jsem se teda nějak přestěhovala do toho Lince a nějak jsem se jako postavila postupně na nohy. Začala jsem tam chodit do Fitka, což já jsem zase tak moc do Fitka nechodila, protože vlastně tam, kde jsem bylala, bylo jenom jedno a bylo malý a bylo docela daleko a drahý a neměla jsme to ani tolik času, ale v tom se jak jsem jako byla sama a stejně jsem nedělala nic jiného, že jsem se učila a chodila do školy, tak jsem to ten čas měla. No a v podstatě jsem se za, ten, za ty dva roky, co jsem tom Lenci byla, jako vlastně dostala úplně na, ten, na to, kde jsem byla ten rok předtím, než jsem zase jakoby přibrala. Kdy vlastně jsem fakt jako řešila to jídlo, vím, že jsem jako hodně počítala kalorie v té době, hlídala jsem se, strašně moc jsem jako sportovala a zase jsem měla ty moje pravidla hloupý, jakože nejen po sedmý hodině, nemůžu prostě, když si dám něco sladkého po obědě, tak už si nesmím nic dát, jako jinýho ten den, abych jako vyvážela ty kalorie Prostě úplný stračky s proměnutím. A uh, jinak, menstruace jsem furt neměla už asi třetím rokem, nevím jak dlouho. No a uh, vlastně, uh, abych to nějak jako se někam jako pohnula, dostala se do nějaký jako reset doby, tak přijde mi, že třeba uh, někdy v říjnu, listopadu 2018, se mi začala zase vracet to záchvatovitý přijídání. Myslím si, že to za A bylo tím stresem z maturity, uh, že to bylo i tím, že jsem prostě, nevím, měla jsem vlastně nějaký horší, fakt nevím, čím to bylo, nějaký horší období, nevím, měla jsem se prostě rád, nevím, ale vím, že to bylo první, když jsem to zase začala vracet a Paní jsem na tu ten den, jako by to zase, jak by to bylo včera, že jsem nějak byla doma a měla jsem nějakou špatnou náladu a ležela jsem prostě u bráchy na a on měl na stole položenou takovou tu obrovskou 300 gramovou milka čokoládu. No a já, že tak si dám prostě jednu tu řádku, má to chuť. A já jsem fakt jako tyhle věci vůbec nejedla. A jako já nebudu přánět, že jsem předtím do té doby jsem třeba dva roky tu čokoládu neměla a fakt nepřeháním. A já, že hm, tak si jako to asi dám, že jo. No tak jsem si dala tu jednu řádku, druhou řádku, třetí, čtvrtou, pátou, nevím kolik jsem je. prostě jsem si jenla celou tu čokoládu. A já oh. ale mě je strašně super a měla jsem úplně, a jak jsem, podle mě z toho ani jako nebylo moc blbě, protože já jak jsem fakt jako nejedla ty sladkosti a fakt jako by jsem, jako prostě mi to dalo hrozně moc energie najednou, opět jsem cítila skvěle potom a vypěstovala jsem se na tom tu závislost, že jsem se fakt na ten podzem jako hodně, hodně přejídala a uh, Vím, že jakoby se to potom vlastně vrátilo do toho bodu, kdy byl zase nový rok a začala, začala hubnout, zase začala mít tyhle svoje stupid pravidla a vlastně mm, to přijídání by už z toho života ale neodešlo, jenom vždycky na nějaký období to bylo horší a na nějaký období to bylo lepší. Nikdy jsem se nepřijedla tři týdny, někdy jsem se přijídla každý víkend a hodně měla spojený s tím víkendem. Ale uh, vlastně jako já jsem, potom byla maturita, kdy se to úplně zvrhlo, to jsem se přežírala jako hodně, každý den, jakože fakt jsem byla schopná třeba sníst 10 snikrsek A to si nedělám srnu. 10 snikrsek, prostě šílený. A vlastně já jsem si furt říkala, že až jako dodělám tu školu a až jako se odsťahu do Prahy a začnu jako žít ten život tady, takže to bude už v pohodě, protože už budu šťastná prostě. Ale opak byl pravdou a přijde mi, že když jsem se přestěhovala do Prahy, tak to bylo snad ještě horší, než to bylo v tom Rakousku a doba. že fakt jako by uh, jsem se přejídla úplně neskutečně a bylo to hrozný. Teď ono jako bohužel, když trpíte tím záchvatovitým přejídáním, tak. Uh, Jíte jako fakt množství kalorií, který úplně jako není možný jako vycvičit. A nikdy byste, možná kdybyste každý den nebo aspoň každý týden běhala jako maratony. A samozřejmě jsem začala ještě víc přibírat. A přibírala uh, přibrala jsem jako fakt hodně a jako přes podzim a tak. A vím, že jsem jako by v té době to hodně řešila třeba právě z Market Show, že jsem mi k tomu i kontaktovala, aby mi s tím pomohla, ale já jsem prostě Takhle, já si myslím, že to základní přejídání je především psychický problém. A myslím si, že i když věřím, že správný sestavený jídelníček, a já jsem se potom jídelníčku cítila skvěle, vyřeší spoustu věcí, tak vám to, co máte tady, nevyřeší. To, kdybyste jedli ty vole kinou s avokádem každý den ke všemu, ke každému jídlu, tak prostě nikdy se neuzdravíte tady. A Um, takže jakoby, já jsem to sice jako dodržovala nejdřív ten první týden, ale pak jsem se stejně nakonec přejedla. A nakonec jsme to nějak jako přestali jako řešit, že vím, že jsem se s ní párkrát ještě jako viděla a bavila jsem se s ní a ona mi přesně řekla, ale jako tohle to teďka prostě řešit nemůžeš, teďka musíš prostě se soustředit na ty jiné věci. Ty víš, jak máš jíst, ty to prostě víš, ale teďka prostě ta nejlepší věc na není prostě mít sestavený dolíček na míru pro tebe. No a já myslím, že jsem s tím jako hodně jsem s tím, hodně, hodně, hodně jsem s tím bojovala. Hlavně teda i s tím, že jsem jako přibrala a samozřejmě nikdo jako našetřil s tím a mi to neustále nepřipomínal, že jsem přibrala, že jsem tlustá, že prostě jak, jak jako vypadám a kdy jako hodlám zhubno, ať už je to moje rodina, kdy prostě já to slyším furt jako do dneška. A ať už jsou to prostě lidi na, na, Instagramu nebo prostě na sociálních sítích, dneska přišlo by krásné komentáře, a vám ho možná přečtu, abyste jako viděli, jak extrémně dokážou být lidi toxic a jak jsou prostě ignorantní a jak vůbec jako nepřemýšlí nad tím, co jako píšou. To je něco, co mi jako asi, asi, jako na tom nejvíc prostě fascinuje, že mám pocit, že ty lidi jako vůbec, fakt jako nepřemýšlí, než napíšu ten komentář. Takže píšu. Promiň, ale já moc nechápu, jak můžeš vypadat takto, když cvičíš a již podle toho, co ukazuješ. Nic ve zlem. Co je tohle prostě za komentář? A takových komentářů mě jako chodili, hlavně v té země, mě chodili prostě jako desítky. A jako mě je úplně fascinuje, že lidi dokážou být tak strašně zlí a, a, fakt jako to nechápu. A jako já nebudu silná na svatouška, já nebudu říkat, že jsem se nikdy něco takového třeba o nikom ne, nemysl, jako ne, nepomyslela, když třeba byl hubený a pak najednou hodně přibral, určitě jo. Ale v životě by mě nenapadlo to tomu člověku jako napsat, protože prostě vy nevíte, co se s děje. Vy to fakt nevíte a nevidělo se to u mě a nemůžete to vidět u někoho jiného. Takže prosím vás, tak na vás apeluju, nepište tyhle ty věci lidem, protože no a nejvíc mě jako by nasralo, nebo nejvíc mě nasralo, že jako spousta lidí to věděla a stejně to psala. Já jsem prosím mohla vydat video, jak jsem trpěla, jakou poruchou příjmu potravy a po, po dalším videu budu mít přesně takovýhle komentáře. A ty lidi prostě nepřemýšlej. A to bylo pro mě jako hodně těžký. A vím, že byl potom jako nový rok a já jsem si byla řekla, tak teď jako změním svůj život, prostě budu úplně soustředit na jiné věci, dostanu se z této ty poruchy přímo potravy a prostě budu žít normálně a zhubnu hlavně, že jo, protože musím být hrozně hubená, to je nejdůležitější, protože jestli bych nezhubla, tak mě nikdo lidi nebudou brát zase vážně a prostě nevím co všechno. Takže jsem zase začala jako hrozně moc hubnout, v tom lednu, v tom únoru. A vím, že a potom teda přišla jako karanténa, přišla korona. Nikdo jsme to nečekali a uh, to pro ně bylo jako hodně, jako hodně velká vzpruha, hodně mě to jako otevřelo oči v tom, že já jsem se vlastně přestěhovala zpátky k mým rodičům, uh, o kterých jsem vám už tady jako říkala, to prostě jako není nic jiného, než že jsem přibrala a já si myslím, že jako by bylo méně uh, nějakých obědů nebo večeří nebo prostě chvil, kdy já jsem se u jídla, rozbrečela, než kdyby jsem se u něj nerozbrečela, protože to bylo furt něco, furt něco a uh, jako nejhorší je, že vlastně jako ten rodič vám to udělá, nebo vám prostě řekne, že už by si neměla a ty jsi šlustá a proč to letíš, vy se rozbrečíte, totálně tam složíte, jdete do prdele, oni za váma přijdou, omluví se vám a další den to udělají zas jako to já to jako chápu, že vtipy, ha, ha, ha ale to je to tak těžký, jako by nevtipkovat o těchto těch věcech, když víte, že to tomu člověku obližuje. To je to tak strašně těžký, to nemůžete si dělat srandu z mých vlasů, z mých prostě honosu, já nevím, prostě. Jako já, já teďka mluvím jako, já miluji moje jsou dokonalý, úžasný, no dokonalý ne, ale úžasný jsou, ale prostě jako tohle to já prostě nepobírám. Nicméně já jsem se potom, že jo, po karanténě vrátila zpátky do Prahy a dostala jsem se z toho toxického prostředí a začala jsem na sobě hodně pracovat, začala jsem trávit mnohem víc času jenom sama se sebou, začala jsem se mnohem víc soustředit na to, jak přemýšlím a, a prostě našla jsem si v životě věci, které mě uh, dělají šťastnou, které nesouvisí uh, s tím, jak vypadám, které nesouvisí s tím, uh, jestli jsem zhubla nebo jestli přestala jsem řešit hubnutí. To bylo asi nejdůležitější, přestala jsem fakt řešit to, jestli, jestli hubnu, jestli, jestli přibí jestli, jestli nevím co. A uh, můj život se úplně jako obrátil jako k lepšímu. Um, já bych teďka tady chtěla věnovat nějakou část tomu záchvatovitému přijídání, jak jsem, se k tomu, jak jsem, se z toho dostala. Um, já musím říct, že, jak už jsem říkala tady asi 150krát, u mě to bylo strašně moc, nebo je to u mě strašně moc o tom mindsetu. Že já fakt jako v momentě, a to, to mluvím fakt jako třeba, já jsem se naposledy, naposledy přijedla třeba v květnu, což jsou jako tři měsíce, to jako není tak dlouho, já vím, ale jako um, jakoby já jsem si nějak v tom květnu, já vám, že jsem ještě celý vlastně na tu challenge podle Chloe Think a furt jsem se přijedla, nebo jakoby ne furt, ale přejedla jsem se párkrát. A Potom jsem si řekla, a dost, mě už to fakt nebaví, mě už to fakt sere tohle, co. Já už se nechci vážit každý den. Já prostě už to nechci hrotit, já nechci furt přemýšlet nad tím, co jim. Já nechci uh, můj den stavět kolem toho, jak se zacvičím a jak budu jíst. Já prostě chci dosáhnout i jiných věcí. Já jsem fakt jako cítila, že já nemám mentální kapacitu na, na nic jiného, než jenom na to. Já, já, jsem to úplně, jako že já jsem viděla, abych chtěla dělat tolik věcí, ale já na to prostě nemám. Já furt jenom na tohle a na to, že nejsem dost dobrá na to, abych mohla, já nevím, třeba začít svůj vlastní fitness e-book, což vlastně v květnu se tak nějak mi zrodil tady tenhle ten můj jakoby, nápad, který se teďka hodně už se přerodil, ale furt to tam je, jakoby, ale furt jsem se jako říkala, teď já prostě nemůžu, dokud nebudu hubená, dokud nebudu mít dokonalou postavu. Ale já jsem si pak nějak uvědomila, že vlastně tady tohle, co stejně není, ta message, kterou já chci jako lidem sdílet. Já prostě nechci uh, hladovět a trpět a aby na sebe zlá, uh, jenom měla Sixpack a mohla pak lidem prodávat jako cvičební programy a tvrdit jim, že takhle budou vypadat, když budou podle mě cvičit. To je přece úplná hloupost. No a nějak jsem si prostě jako uvědomila, že, že takhle to teda jakoby mám. A že prostě uh, si myslím, že dokážu v životě mnohem jako lepší věci a větší věci, než jenom být hubená a, a uh, že nepotřebuji poslouchat lidi kolem mě, kteří mi tyhle ty věci říká. že lidi, kteří mi tohle to říkají, který se o mě myslí, že dobrá, dost dobrá budu až v momentě, kdy budu vážit 50 kilo, uh, tak to prostě nejsou lidi, kteří sebe chce mít a který chci vnímat, uh, teda který chci výdat. No a uh, já jsem začala jíst úplně normálně, Jako <laughs> to je fakt ráda na, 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 pra, jako na všechny Prahy, ale já jsem jako um, přestala řešit, uh, kolik kalorií má máslo. A začala jsem si, jakože celá jsem teďka byla na a říkala jsem si, jak je to úžasný pocit, že prostě jdu do obchodu, kupuju si věci, jaké je máslo, slanina, mlíko. Prostě fakt jako věci, které jsou úplně běžné, které si každý normální člověk kupuje, ale já jsem se jich bála. A začala jsem prostě fakt, přestala jsem přestala jsem brát jídlo vyložně jako zdravý a nezdravý já prostě vím, který jídlo je lepší a který ne, ale nemusíte mít prostě požádné žádném jídlo nemusíte mít výčetky, i kdybyste osvědli víc, tak prostě je to jenom jídlo a tady ten mindset mi strašně pomáhá je to fakt jenom jídlo, jídlo se nemusíte zasloužit jídlo potřebujete a jídlo tady není o toho, aby, aby vás vyvolávalo nějaký negativní pocity, abyste se styděli za to, když jste stědli něco nezdravého, nějakou čokoládu, něco takového. A prostě začala jsem fakt jako by si. Já jsem za začala přemýšlet tak, že jídlo je fakt jako... teda jídlo. Uh, moje tělo je můj kamarád, můj nejlepší kamarád. On toho pro mě dělá tak strašně moc a já jsem na něj byla tolik let, tak strašně moc zlá a nedokázala jsem na něm ocenit vůbec nic i když jsem třeba vypadala tak, jak by spousta jiných lidí chtěla vypadat, tak já jsem se nenáviděla. Fud jsem se nenáviděla a hodně, já vím, že to je možná trochu moc ezo, ale hodně jsem třeba přemýšlet nad tím, že já vlastně chci jíst tak, abych to svoje tělo jako vyživovala. Já jako si chci dát tu ovesnou kaši, ne protože potřebuju být jako hubená, nebo já nevím, zdravá, ale jako jo, zdravá jo, ale hubená. Ale já prostě mě to chutná za A a za B, vím, že to by mi to dá jako strašně moc, ale vím, že občas mu dá strašně moc i ta zmrzlená, nebo to víno, nebo to proseko, aby prostě, jakoby, já když se podívám zpátky na svoje jako teenage years, což dneska, nebo jako teďka, když zahráváme 19, to můj posledních náct rok, tak já nevidím nic jiného než fitko, fitko, jídlo, fitko, Instagram. Což jako ten Instagram a tak, to mi nevadí, to jako já, já miluji miluju svoji práci, já jsem strašně vděčná z toho, že mě tohle to živí a, a miluju to, ale uh, víte, jak to myslím a prostě já nechci jako vzpomínat na své 20. léta, který mě teďka čekají a myslet na to, jak jsem se trápila s tím, že nejsem dost dobrá a že, že nemám takovou amakovou postavu a, a, prostě přijde mi, že v momentě, kdy jsem jako uh, fakt si sebe začala mnohem víc vážit a začala jsem se hlavně teda i obklubovat těma lidma, který jsou v pohodě, který, který, který berou takovou, jaká jsem a který uh, tyhle ty věci jako neřeší, tak se mi to strašně přehoplo a já teďka už fakt nemám potřebu se přežírat. A vidím to i na takových jako, um, jako maličkostech, jako třeba příkladám včera, Včera jsem byla s kamarádkou na proseku a přišla jsem třeba v 11 večer a neměla jsem večeři. A nebo v 10, 11 večer neměla jsem předtím večeři a měla jsem hlad a jsem byla jako taká opila a prostě já, já, si ráda vždycky dám něco, jako, že když trochu piju, protože, mám, protože potom mám i menší kocovinu a tak. A no, tak jsem si řekla, no tak si prostě jako dám prostě tady kousek chleba s uzeným lososem a kousek banánového chleba, který jsem pekla. Sníla jsem to, umila jsem se, chvilku editovala v půl jsem šla spát. A prostě pár měsíců zpátky, já bych se totálně přežrala, protože jsem si řekla, protože bych si řekla, tak a teď je to v prdele, už jsem stejně jedla v půl jednací, takže I might as well just go off a sežrala bych celou spíš. A je to prostě, jako úplně neskutečný, jakože tohle na ten posun, který jako by mám v té hlavě. Nebo třeba teďka zase, nevím, taky to je, ten, týden je takový jako fakt tohle tam, jakože si úplně uvědomu, jakože u Báu ty ušla strašný kus cesty. A to bych tedy chtěla v rámci jakýkoliv prohyb příjmu potravu, ale, potravy, ale hlavně tom zachovém přidání jako změnit, že je to fakt běh na dlouhou trať a že to prostě není ze dne na den. Že já jsem se prostě neprobudila jednoho dne a přes, se přijídat. Ne, já jsem se rok zpátky přidala každý den. Půl roku zpátky jsem se přejídala každý týden. Čtyři dní zpátky jsem se přejídala každý druhý týden tři měsíce zpátky jsem se přejedla dvakrát měsíčně a teďka prostě jsem se nepřejedla vůbec. Rozumíte mi, že fakt jakoby nemůžete to od sebe čekat a nebuďte na sebe naštvaný, když to prostě pokazíte, protože to, že jste to zase pokazili, jenom znamená, jaký kus cesty už jste jako ušli. A uh, jo, a co to chtěla říct? Jo, nebo prostě, um, no, já jsem to jako nechtěla vůbec měla v tom podcastu, ale stejně vyjde vlog, ve kterém uh, jsem to jako se mi úplně random povedlo zaznamenat, ale um, tenhle ten týden jsem poprvé po Pěti letech um, dostala měsíčky. A menstruaci. Uh, já jsem to tady už mě měla, ztratila jsem, když mi bylo 14 a uh, teď jsem ji dostala poprvé. A je to jako neskutečný pocit. Já jsem ten první den úplně a to jako se nevím, nevím, nevím že to ale vy to uvidíte, nebo se to možná už viděli v tom vlogu, já přesně nevím, kde tohle to jako vyjde, asi se to už viděli. Uh, byla jsem z toho fakt v háji, ale měla jsem furt chuť na sladký, nebo furt, jakože měla jsem prostě chuť na sladký. A já jsem si normálně dala asi dvě řečky ořechového másla a měla jsem tyčinku. A da, a neměla jsem potřebu se totálně přežít. Já vím, že někomu to třeba může připadat hodně, jo, já nevím prostě. Ale pro mě to bylo úplně jakože wow. A musím říct, že i to, že se mi ta menstruace vrátila zpátky, je pro mě uh, úplně mi to dalo jakože whole another respect k mýmu tělu. Fakt, já se mám teďka tak strašně moc ráda, taková, jaká jsem, že ani takový komentář, který mi přišel teďka, prostě mě jako nerozhodí. A neříkám, že nikdy nemám ale teďka jako vzhledem tomu, že jsem neustále prostě nafoukla a jsem taková otekla, asi to znáte holky, co máte měsíčky, a, tak prostě ani, ani to mě jako ne, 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 to nezastaví v tom, že jako jsem tak strašně vděčná za to, že moje tělo se z tohohle dostalo a že prostě uh, jsem zdravá, jako že fakt jsem úplně zdravá, je to neskutečný pocit. A jako já, uh, už jako jsem začíná mít taky ty myšlenky, jako že no, tak jako třeba nikdy nebudeš moc mít děti, že jo, a jenom protože si ve 14 chtěla být hubená, to fakt nechceš. Takže na vás tady apeluju, holky, dejte se do pohody. Já teda musím říct, já fakt jako plánuji uh, na tu menstruaci natočit samotný podcast, ale dostala jsem to jednou. Samozřejmě nevím, jestli to budu pravidelný, pravidelný, nevím. Nicméně ráda bych si sem pozvala i jednoho speciálního hosta. Je to jedna specialistka na tyhle věci, která právě hrozně moc pomohla mě a rady, který mi ona dala. Um, si myslím, že je to, co mě nakonec dostalo zpátky. A uh, nebylo to žádný uh, léky, nic takového jsem nebrala, ale to by vám řekla někdy třeba příště. Nicméně, uh, jo, chtěla bych tady teda říct, že fakt je to o tom mindsetu a Jeden tip, který tady třeba mám, možná to bude případ, že to spolu nesouvisí, ale asi myslím, že to spolu strašně souvisí, je každý den se teďka píšu, nebo skoro každý den jsem třeba nepsala, ale tak jako třeba čtyřikrát, pětkrát týdně si myslím, že jo, si píšu aspoň jednu až tři věci, za které jsem vděčná. A jsou to úplné maličkosti, můžu se ty věci třeba i opakovat. Já si často píšu věci, které už jsem se jednou psala, ale je to něco, co mi hrozně pomáhá uvědomovat si, jaký, jaký, mám v životě štěstí. A i když máte pocit, že jste na tom nejnižším bodě ve svém životě a že váš život, je stojí úplně na hovno, za hovno, tak jsem si úplně jistá, jsem si 100% jistá, že najdete aspoň jednu věc, která je na tom vašem životě dobrá a za kterou prostě můžete být vděčný každý den. Ať už je to střecha nad hlavou, ať už je to jídlo, ať už je to prostě hezký počasí venku, nebo cokoliv, a co vám prostě dokáže udělat radost, tak uh, to si prostě napište a ono si pak uvědomíte, uh, jak hrozně moc, jako, že, že všichni máme v dnešním světě něco, za co být vděčný. A taky bych ještě tady chtěla říct, že i když máte fakt jako pocit, že jste nešťastný a že je všechno úplně prd, tak si uvědomte, že tyhle ty hrozný chvíle, které v životě máme občas všichni a Rozhodně nedělejte to, že byste se třeba porovnávali vaše hrozný chvíle s hroznými chvílemi někoho jiného, protože to nejhorší nesnáším, když tohle lidi jako dělají, protože vy nikdy nevíte úplně celou pravdu. Nicméně uvědomte si, že ty hrozný chvíle tady musí být, abychom si potom vážili těch dobrých chvil, protože kdyby bylo všechno jenom super, tak vlastně na všechno přijde stejně na hovno, protože jsme lidi a nedokázali jsme si toho vážit. Um, takže ještě z to je fakt docela dlouhá epizoda, ale já nevím, já doufám, že uh, jsem vám dala nějaký rady, já bych to chtěla ještě nějak pak jako za jako zaobalet to týče toho záchvacového případní, protože jsem na to možná to tak nezodpověděla, ale ono jako, já fakt hlavně teda chci říct, uh, neřešit, neřešte postavu, já se odvolávám teďka rýmu, ale... Mně se občas stává, že když jsem jako venku a je tam strašný vedro a pak teď co tady ještě vypila to studený pití a je tu vedro, tak to vám podle mě z toho. Ale uh, neřešte vaší postavu, neřešte to, že jste přibrali. Neřešte to. Fakt, fakt kašlete na to, že jste přibrali, i když vám to bude vaše okolí připomínat, já to vím, ale tak ty lidi prostě nebavte se s nimi, odřízněte a jako deto. Já vím, že mě se to jako mluví snadno, já bydlem daleko od rodiny, ale věřím, věřím že prostě najdete nějaký způsob, jakým to, když tak jak je fakt jako odříznout ze svého života aspoň na nějakou dobu, pokud jsou to třeba rodilí příslušníci, aspoň na nějakou dobu, než vy budete dostatečně připravený na to se s nimi zase konfrontovat a zase o nich slyšet ty věci. Protože já třeba myslím, že já teďka už jsem jako dost silná na to, abych jako, když mi mamka se bude tvrdí, jak jsem tlustá, jak jsem přibrala, tak já prostě to na jedním uchem sem a druhým uchem ven. Ale vím, že mi to trvalo nějaký ten pátek se dostat do tohohle bodu. Takže prostě neřešte jídlo, neřešte cvičení. Já vím, že je to třeba těžký, jako neřešit to jídlo a neříkám, že nejeste zdravě. Ale myslím si, že je hrozně důležité jíst jako dost, poslouchat své tělo a jeste fakt, když máte hlad, tak se najeste. Kašlete na to, jestli je 11 večer, nebo jedna ráno, nebo jestli už jste teďka jídli a máte furt hlad. Prostě fakt tomu jídlu dávejte dostatek toho jídla, protože ono, když bude nasycený, tak nebude mít potřebu se přejdat. Myslím, že to znají lidi, i kteří nikdy s tím letím vyložně problém neměli, že prostě když jste fakt hladový a potom se dostanete k jídlu, tak se strašně přejíte, protože prostě jste měli hlad a vlastně uh, ono taky chvilku trvá, že jo, než prostě když jíte, tak chvilku trvá, než vám jako to jídlo spadne do toho žaludku, a než se jako cítíte sytý, ale uh, chci říct, že je prostě hrozně hrozně důležitý a jíst dostatečně, to jsem chtěla říct. A jíst tak kvalitně, ale nebojte se dát si občas něco dobrýho a užívat si to. A pokud třeba máte problém s tím, že když máte doma sladkosti, tak si, je při, tak těma přejídáte, tak prostě vždycky, když budete mít něco chuť, tak se vám taká kámošku, ať jdete na pizzu, nebo jděte na těstoviny, nebo jdete na suši a dejte si zmrzlinu pak, nebo něco takového, chápete, tak to myslím prostě, nemějte to do doma, pokud máte pocit, že to pořád pro vás jako hrozně snadný trigger, ale dopřávěte si to takhle někde venku, protože tím se vám i spojí jakoby, ty pozitivní zážitky a nebudete už se soustředit jenom na to, že pane bože, potřebuju tu zmrzlenu, ale já se chci s tou kamarádkou a chci si dát tu zmrzlenu, jestli mi rozumíte. Um. No, myslím si, že je to všechno o tom hlavně začít se vážit toho svého těla a uvědomit si, že vy nemusíte být hubený a, a, že prostě to není fakt, to není jenom o tom, a vy jste mnohem víc než jenom hezká postava nebo cokoliv takového. A uh, uvědomte si, že prostě vaše tělo je tady pro vás, aby vám, aby prostě vy, vy a vaše tělo máte být nejlepší partiáci, jako vy se nemáte prostě nesnášet. Nemáte si navzájem ubližovat a nadávat se. Vy prostě máte být spojení spolu a, a máte se o sebe navzájem starat. A taky se mi hrozně líbí ten citát, že mluvte se svým tělem jako s někým, koho milujete. Mluvte se sebou takhle a uvědomte si, že kdyby, kdyby vaše tělo byla nějaká vaše kámoška, tak přece jako by na ní nebudete takhle strašně zlí, jako jste na sami sebe, když se vidíte prostě v zrcadle nebo když si zakazujete to jídlo. Um. Takže to je další věc. No a myslím si, že uh, takový, ta, taková ta rada jako typická, ale fakt si najdete v životě jiné věci, uh, na které se můžete soustředit a které nesouvisí. Nebo jako já třeba jsem si našla ten spinning, který jako ano, je to sport, ale pro mě to je prostě o mnohem víc než jenom nějaký prostředek třeba hubnutí. jako hubnutí. Jakože to tak fakt vůbec nevnímám. Jako já to miluju. Uh, strašně mě to baví. A co je pro mě spinning, pro vás může být hra na klavír, můžete pro vás být zpěv, může to pro vás být vyšívání, malování, psa. Můžete třeba začít blogovat, psát, uh, já nevím, fotit věci na Instagram, uh, dělat YouTube, podcasty, cokoliv, ale prostě najděte si tohleto něco, který vás bude tak strašně moc naplňovat, že uh, si vlastně budete sami sebe vážit ještě o něco víc, protože budete dobrý ještě v něčem jiným. A jo. Takže já si myslím, že tady tohle se bylo asi všechno pro dnešní docela, docela dlouhý podcast. Já doufám, že vás bavil. Jestli toho doposlouchala až sem, tak palce hore. A jste fakt super. A já doufám, že vám něco dal. Uh, doufám, že by vás fakt jako nevy, nevyvolalo nějaké špatné vzpomínky, nějaké špatné pocity, ale já upřímně strašně doufám, že tohle je fakt naposledy, co tady tuhle tu kapitolu, kapitoly mýho života otevírám. Já už prostě nechci být spojovaná s poruchama příjmu potravy. Nechci, aby mě lidi znali jako to, co měla poruchu příjmu potravy, to, co měla anorexy, ortorexi, zachutují přijídání, nevím. Ale prostě jsem, jsem prostě prošla jsem s nějakýma problémama a teď jsem tady a jsem v pohodě, doufám, věřím tomu, myslím si to. A chci vám jenom tady těm podcastem říct, že vy tam můžete být taky v tom bodě. Můžu vám to zabrat stejně dlouho jako mě, několik let, ale může vám to zabrat i mnohem míň. A vypte se ze mě příklad, prosím. Jestli si máte vzít něčeho. Já vím, že nejsem dokonalá, já jsem úplně. Já jsem fakt hovno, jak by řekla Nela. Prostě fakt je spousta věcí, ve kterých jsem strašně špatná, a, a prostě možná jich je i většina, ale myslím si, že tady tohle je jedna z věcí, na kterou jsem. Um, na sebe fakt pyšná a chtěla bych, abyste si to dívali příklad, že prostě jsem si uvědomila, že jsem mnohem víc, než je moje postava a že dokážu mnohem víc. A stejně tak jako já, tak to dokážete i vy a dokážete být zdraví, dokážete se vážit svého těla a žít váš život naplno a užívat si ho naplno, abyste prostě v nějakých 80-90 letech, až budete na smrtelný posteli, se podívali zpátky a ne, nebyli jste na sebe nasraný, že jste celý svoje mládí řešili kalorie. Ale abyste mohli říct, že jste fakt žili, že jste si plnili své sny, že jste měli úžasné zážitky s, s lidmi, který milujete, nebo který jste milovali, a že ničeho neletujete. Takže uh, takže tak, jo, já vím, že tohle to možná byla trochu deep myšlenka, deep myšlenka nakonec, ale já jsem fakt chtěla to ukončit nějak, jako aby vás to jako nakoplo. Uh, určitě budu moc ráda, když dolů do komentářů, pokud posloucháte. Já teďka koukám uh, na YouTube, uh, se mi teďka vypla kamera, protože mi došla místo na kartě, já tady mám jinou, takže já už to ukončím takhle bez obrazu, ale uh, pokud posloucháte na YouTube, tak mi to prosím určitě napište do komentářů nějaké vaše příběhy, vaše názory, budu hrozně moc ráda, když se třeba rozjede tam nějaká diskuze, prosím, napište žádný hnusný věci, protože prostě, když nemáte nic hezkého, co byste řekli, tak prostě blčte. Uh, samozřejmě konstruktivní kritika je něco jiného, ale uh, konstruktivní kritika na pohyb příjmu potravy podle mě asi jako neexistuje. Ne. Nevím. <laughs> takže, takže asi tak. Já doufám, že vás ten podcast bavil a budu se moc těšit příští týden u toho dalšího. Mějte se krásně a papa.